dalšího dílu udělej. Ne. Vítejte u... To prdela, ta paterka. Myslím, že to je asi tak, jako když úplně... Nechci být takhle zprostá. Prostě ne všechno úplně domyslíte a zapnete kameru a tam má 3% a vy si říkáte, jo, pohodě, to dám. A ne, mám pomoci, začnu blikat a... To nevadí. Pokračujeme. Máme tady druhý adventní video. Ještě co chci říct... Tohle video je točený v úplně zajímavý čas pro moje natáčení. Aktuálně je pátek, ne, tak už sobota. 03 ráno, je fakt půlnoc. Protože tenhle týden jsem to úplně nevychytala, jak s brigádou, tak s natáčením a celkově tady s tím plánováním všim. Úplně to nevyšlo, je to moje chyba a proto teďka prostě takovýhle skluz domů jsem přijela po 10. večer, ještě se potřeba něco dělat. Přišla jsem z tréninku a prostě určitě věci měly přednost. Teďka ještě potřebuji dodělat tohle, pak ještě dodělat ještě asi 3 maily, což je v pohodě. No, myslím, že mám tak do 1 do rána ještě co dělat, ale to nevadí. Takže, a jdeme rovnou na to, co v tomhle videu. Co v tomhle videu uvidíte. Jako první bych vám chtěla ukázat tady ten krásný top tričko s dlouhým, říkejte tomu, jak chcete. Zase opět, protože tyhle videa jsou ve spolupráci s Galsery a s Fitness 007, tak tady to tričko top, crop top, je od firmy Galsery. Pár z vás mi pod tuhle fotku na Instagramu, kde jsem ho zveřejňovala, psalo, že je sice krásný, ale že byste ho nemohli nosit, protože je krátký a že byste se v něm třeba necítili, nebo že máte břicho, nebo tak, což tam psali lidi, který není pravda absolutně. Nicméně, co já vám chci říct, že ho můžete nosit i takhle pod tím nějaký tílko, jako ho nosím já, když třeba cvičím vršek a nemám zrovna úplně vysoký legíny, a tak mi není prostě příjemný sedět s odhaleným břichem někdy, když mám ty vysoké legíny, tak to prostě vytáhnu tak, jako bylo tady na těch fotce na Instagramu. Když mám jiný legíny, tak si prostě vemu tílko, nebo když třeba nechci, aby mi koukal ani kousek břicha, ani kousek kůže, tak prostě si vemu to tílko, nic na to není. Můžete si vzít jakýkoliv tílko, to černý to tak hezky tak jako skryje, tak jako sladí, takže to není ani tolik vidět. A cvik, který bych vám v tomhle adventním videu chtěla představit, jsou přítahy na veslech širším úchopem nad matem. Tenhle cvik patří k jedním z mých oblíbených, co se týče cviků na záda. Můžete ho držet nad matem nebo pod matem, bezpalcově nebo palcově, já ho držím, nebo s palcem, jak chcete, já ho držím radši bezpalcově, protože mám pocit, že ty záda víc procítím. Nezapomeňte na pomalý pohyb, nezapomeňte procítit pořádně ty záda, nikam nespěchejte, nepřidávejte zbytečně vysokou váhu, když ty záda tolik necítíte. A opravdu se snažte soustředit takový ten mind-muscle connection, takový to propojení hlavy s tím daným svalem. Nikam se neprohybejte ani sebou, nešvihejte, prostě pomalej, kontrolovaný pohyb, který zvládnete procítit. A co se týče druhé části tohohle videa, která je ve spolupráci s Fitness 007, tak je pečení. Přiznejme z toho, ty Vánoce už jsou opravdu za rohem a všichni máme už chuť na nějaký cukrový. A já tady pro vás přicházím s takovou trošku vylepšenou variantou cukroví, který byl neskutečně dobrý. Přiznávám se, nejsem úplně vařící talent, nejsem žádná vysílací kuchařka, nejsem žádná instagramová kuchařka, nejsem žádný foodblogger, nic takového. Proto jsem si na tady tu část vypůjčila mojí spolubydlící, která vaří a peče naprosto dokonale. A když takového člověka máte doma, to je prostě life saver. Kor, pokud jste milovník jídla jako já. Takže bych jí ráda i jako poděkování, že mi s tím pomohla, dala tadyhle shoutout. Jestliže ji nesledujete na Instagramu, určitě běžte. Já jí opravdu moc děkuju za tohle a nebudeme to dál zdržovat. Jdeme rovnou na to. Já doufám, že se vám tohle video bude líbit a budu se na vás těšit zase za pár dní u třetího adventního videa. A opravdu nebojte se, to čtvrtý adventní video, já jsem vám to slíbila, že se uvidíme, uslyšíme ještě před Vánoce, jak to určitě dodržím. Naplánuju to líp, než tenhle týden, ten mi, přiznávám se, úplně nevyšel. A chci s vámi zůstat takhle v tomhle
YouTube kontaktu, hlavně i přes ty svátky, protože to je prostě jedno z nejkrásnějších a mých nejulíbenějších období. Tak já už se tady s váma rozloučím. Užijte si recept, doufám, že se vám bude líbit. Napište mi dolů třeba, jestli jste to zkusili, cvik, jestli se vám líbil, jestli ho děláte, zařazujete. A uvidíme se za pár dní u třetího videa. Mějte se krásně, zatím. Tak já vás vítám u slibovaného receptu. Budou to oblíbený vanilkový rohlíčky v trošku fitness verzi. Samozřejmě jsme použili i normální suroviny a zmiňovaný suroviny. Většina z nich je z fitness 007. Začínáme. Oatmash. Select, ano, protein z snickerdoodle, nejoblíbenější. Žitná mouka, nebo jakákoliv jiná. Tady ty candy splash, což jsou takový flan drops, vanilkový cukr. Jeden žloutek. Rozmixované ořechy, máslo, mleté mandle, celé to promícháme a s trochou vody utvoříme takovýhle těsto. Vyskládáme na pečící plech, dáme péct, sledujeme a nakonec obalíme v cukru. Nic jednoduššího snad neexistuje, je to strašně dobrý. Určitě budu ráda, když je vyzkoušíte, případně to něčím ozvláštníte, přidáte tam něco trochu svýho. O tom to je prostě zkoušet ty recepty, zkoušet si tam dát něco svýho. Udělat si to tak, aby to hlavně chutnalo vám. Ne, chlupy. Co píšte teďka pouští chlupy, ty. Jo? Jo. Počkej, ještě jednou. Zlo, zlo! Moc hezký. Taková bambora. Yes. Tak to je pro dnešní adventní video. Všechno, budu se vás těšit zase u třetího adventního videa. Už se nám to hrozně, hrozně rychle týží. A já vám přeju krásnou tady tu předvánoční atmosféru a budu se vás těšit zase příště. Ahoj.